Máte... Vy zde vedení budu. Čum, já mám prohovaný rukavice, jsem jako Beethoven. Beethoven mýval prohovaný rukavice. Co? Beethoven mýval prohovaný rukavice. Ne, je cítit tebou. Možná tak cigaretou. Je cítit kačinkou. Nechme. Já jsem hodně krvá. Babo. Jsem hodně krvá. Jsem supánek. Já začínám pomoct, ale jestli střízlivý, dejte mi chlas, jinak tady byl. Peklo. To je swing, to jako... Pěkně. Hlavně krdlet nebej. Ládí. Já si nám zase za supánek. Vol, co pánek si dej. Chceš? Chceš můj podpis? Tě zaspívám svůj refrén s muzikálou Kratěnář. Mačkej mi na pivo. Vypadá jak se smálem. Obědy mi chlast. Ženo má obědy mi chlast. Prosím, prosím.